Kdo je Tim Burton? Je zastánce toho, že to, co si ověřil a byl s tím spokojený, není třeba měnit. Bydlení s paní Lestrangerovou je velice zajímavé. Prohlásil, že už nebude točit, měla obrovskou tour po celém světě. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude něco, co na kanále ještě nebylo, a to jsou zajímavosti o Timu Burtonovi. Proč Tim Burton? Protože spousta z vás se ptá, kdo je Tim Burton, když o tom mluvím na streamu, a nebo se ptáte, kdo je Tim Burton a mrtvá nevěsta, když o tom mluvím, co se chci nechat vytetovat. Takže jsem se rozhodla, že dnes vám přidám tohle video a bude to prostě top 10 zajímavostí o mým oblíbeným režiséru. Takže se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrýho, nějaký dobrý pitíčko, čipsíky a klid. A my jdeme na video. Zatím jdeme na to. Tim Burton je tvůrce velice zajímavých, pochmurných či děsivých pohádek, dá se to takhle říct. Z animovaných je to například Ukradené Vánoce, Mrtvá nevěsta nebo Karolína například. Z těch hraných je to Perlík a továrna na čokoládu, Alenka v říši divů, Tříhoruký Edward, Beetlejuice a nebo Temné stíny. Určitě tady máte nějaký obrázky, takže doufám, že něco z toho určitě znáte. Jestli ne, tak jste mě zklamali. No, to je jedno. Jdem na ty zajímavosti, ať to tady neobkecáváme. První zajímavost. Tim Burton je zastánce toho, že to, co si ověřil a byl s tím spokojený, není třeba měnit. A proto ve všech hlavních rolích můžete vidět Johnnyho Deppa. Pokud Johnny Depp zrovna nehraje, tak zapůjčil alespoň svůj hlas nějaké animované postavě. Takže myslím si, že Tim je good výběr. Myslím, že nikdo lepší se na tuhle roli nehodil, například jako Alenka v říši divu, ten kloboučník, nebo Tříhoruký Edward, za mě jako špica. Top. Druhý fakt. Tim Burton začal svou kariéru u Walta Disneyho. No každopádně tam jeho tvorba byla považována za velmi morbidní a něco, co do Walta Disneyho vůbec nepatří. A proto tam svou kariéru hodně velmi brzo ukončil. Ale tak aspoň vidíme, kam to Tim Burton dotáhl sám. Myslím, že ty pohádky a filmy jsou naprostá špica a nějak mě nemrzí, že u Walta Disneyho skončil. Tim Burton trpí maniodepresivní psychózou, což znamená, že se mu velmi často střídá nálada, když je velmi šťastný a nad ničeho nic má naprosto hluboké deprese. Sám Tim Burton řekl, že trpí spíše těmi depresemi a když má tyhle období, tak své filmy nechce cítit, ani je vidět, ani je čmuchat. Prostě na ně nechce koukat a stydí se za ně. Tohle řekl sám Tim Burton, což mi přijde celkem zajímavý a doufám, že je všechno v pořádku. Protože ty filmy jsou za mě naprosto legendární. Sice jsou trošku na hlavu, ale legendární. Čtvrtý fakt. Jeho dlouholetá přítelkyně Helena Bowman Carter, která si střílela perfektně roli Bellatrix z Lestrangerové, je jako vystřížená z Tim Burtonovských filmů. Takže není divu, že tyhle dva to dali na place dokupy a jsou spolu už přes 13 let. Jo, hodí se k sobě, koukněte na to. A stejně tak, i tady u Heleny platí to, co u Johnnyho Deppa. S Timem se dali dokupy na place a od té doby Tim svoji přítelkyni obsazuje do svých filmů, například Temné stíny, Alenka v říši divů a tak dále. Takže Johnnyho Deppa a Helenu můžete vidět skoro ve všech filmech Tima Burtona. Když jsme u tohohle páru, tak bydlení s paní Lestrangerovou je velice zajímavé. Bydlí na stejném pozemku, to je jasný, ale na každý tam má postavený malinký domeček, který je propojený obří zimní zahradou. Tim Burton říká, že je to nejlepší řešení, jak se každý mohl na tom svém domečku vyřádit, jak kreativně, tak prostě jakkoliv. A nebo když se pohádají, tak každý si jde do svého a mají klid. Prostě jsou takhle prej spokojení a když jim to klepe, tak why not? Proti gustu žádnej disputa. Tady máte obrázek, jak ten domeček nějak vypadá. Šestý fakt, asi nepotěším většinu z vás, ale Tim Burton nesnáší koťátka a kočky celkově. Takže s Dárkem jako koťátko a s Velkou Mašlí u Tima Burtona opravdu neuspějete. Své filmy začíná strašně rád scénou nočního sněžení. Já sama jsem si všimla téhle scénky u Tříhorukýho Edwarda, Karlíka továrny na čokoládu a u Okradených Vánoc. Tyhle tři filmy jsem si sama uvědomila, že tato scéna tam je a přijde mi to jako naprosto krásný detail a za tenhle už je palec nahoru.
Jestli jste si vy všimli nějakého takovéhohle detailu, tak mi určitě napište dolů do komentářů. Po dotočení Alenky v Říši divů Tim Burton prohlásil, že nesnáší zelenou. No není se čemu divit, když x hodin denně trávil v tomhle prostředí, kde zelenou měl opravdu na každém kroku a úplně všude na očích. Prohlásil, že už nebude točit nic podobného jako Alence v Říši divů, že zelenou už nemůže vystát. No Time, vážně se nedivím, tohle bych asi nezvládla. Tim Burton je režisér i mého oblíbeného superhrdiny. Dám vám chvilku k zamyšlení. A ti chytří už vědí, jedná se o Batmana. Tim Burton byl režisér Batmana z roku 1989 a potom scény Batman se vrací 1992. Musím si přiznat, že tyhle dva Batmany jsem neviděla, ale 100% skrz to, že Tim Burton je můj oblíbený režisér, se na to chystám, takže jsem zvědavá, co tam bude za efekty. Na to se strašně, strašně těším. Takže potom vám dám na Instagram určitě shoutout, jaký to bylo, takže mě sleduj na Instagramu. A poslední, 10. fakt. Jeho výstava děl, ač těch, co už teda napsal jako režisér, nebo sám nakreslil na papír, nebo nějak stvárnil prostě umělecky, měla obrovskou tour po celém světě. Začala v New Yorku a skončila až v Koreji, kde sklidila největší úspěch. A musím říct, že jako pecka, Time, pecka. Takže mi prosím vás, neříkejte, že Tima Burtona neznáte, když ho zná celý svět. Já doufám, že po tomhle videu se mě už nikdo nebude ptát, kdo je Tim Burton, kdo je mrtvá nevěsta a WTF. Doufám, že tohle video se vám líbilo, doufám, že vás nějakým způsobem zaujalo. No a pokud budete mít zájem o další zajímavosti, tak mi dolů do komentářů napište, co byste rádi viděli, ať už to jsou filmy, nebo režiséři, nebo herci celkově. Určitě mi to dolů do komentářů napište, když tam bude něco zajímavého, určitě na to video natočím. Každopádně mě odebírej, protože za 25 tisícká nás čeká merch, takže si to nenech ujít. Sleduj mě na Instagramu, kde se vás snažím zapojovat do videí a vy sami rozhodujete o tom, jaké bude další video nebo co se tam objeví. A nebo na Twitchi, kde večer streamujeme a hrajeme parádní hry i s vámi. Takže jo, děkuji moc, že jste se na tohle video podívali. Mějte se krásně, skládejte vlastně a my se vidíme u dalšího videa. Brzo, moc brzo. Čau!